hraje, ten Kolář si na to šáhnul víc. A to nečapil. Je tam ani rána to nějak nebyla, takže stačilo trošku jako box do toho. Že už teďka to mohlo být, je? No určitě. Jenom aby nebyla nějakou píčovinu, aby někoho nevělil. No tak už máme tam dvě žlutý, že? Je tam Vojta má žlutou a Marko píče. Takhle někde podojil. Byl jsem spokojený, když to prošlo. A tady jsem byl v Inartici, tak jsme dostali dvě červený, asi 8 minut. Takže kdyby řekli, hele, vysvěďte se na to, tak jsem byl klid. Domluvíme výsledek, jdeme na pivo. Ten kdo chlapi nechtěli. Před zápasem, a tam byl nějaký Břeťa do sedla, s kterým jsem dělal v Klánovicích u starého Urína trojku. Tak přišel a jak mě viděl Slavošu, já jsem říkal, jo, ať vím, že to potřebuje. Jsem šel do kaměrka, jsem chlapi. Co je na to? Všichni byli pro, jen vedoucí mužstva, Joska Vimru a kapitán a stopér, nejlepší hráč, Standa Vimru. Tak to jako neprošlo. Po poločase přišli, teď nabídku zdvojnásobujou, tak jsem to opět depa. A roku druhé poločas, co s náma, jsou druh rozhodci, prvé. A ten první to byl bůřiště. Skutečně naprosto férové, bude učené. A od té doby se Po první chvíli 40 na hrady FK Čandlat Excelerový Hradec 2-1. Na první chvíli už to pro všechny hlavně aktivizují. Hlavně začí dnes je pan Jakub Staněk, na asistenty Hračana, Kaja Vítek a Patrik Pohelský. Na delegátem se zeptat, že je nevyžitá dva metrů ve městě Lančák, je pan Karel Hodný. Ještě jako tohle bylo sestavili. Hosté, Tance, Akcia 30, Jan Sedláček, 4 Jan Dárek, 7 František Lundberg, 3 Pavel Lopáka, 2 Michal Kotouček, 5 Jaroslav Kundra, 14 Dejza Bendy, 10 Jiří Kolínek, 11 Petr Hodač, 12 Jiří Bendy, 16 Tomáš Matějka. Na střídání se připravili 13 Jan Dárek, 9 Dominik Hataš, 15 Radek Rakaš, Jiří Banák. Romácí, třeba přečítko, Vrance Kovátor, Velka, Daniel Zumber, kapitán týmu, 3, Aleš Rouba, 4, Marko Študička, 6, Tomáš Švarcer, 7, Tomáš Matoušek, 8, Tomáš Urban, 9, Tomáš Markovič, 10, Michal Šmík, 11, Velký Hrubý, 15, Jakub Hušek. Na střídání jsou připraveni s Čepkou, Vojtěch Slatan, 12. Jan Hrubý, 13. Petr Benán, 16. Ondřej Jero a sítičkou Lukáš Vojtr. Thank you.
Nemá talent. Teda, on to nechce dát. Teda, nechce to dát, ne, nechce to dát. On ví, že by platil a... Já mám permici, celoroční už. Takže to bude masakr. Jsem zvědavý, no. Tak, že by konečně poprvé bylo vyprodáno? Bude, už je. Už je, koukal jsem se a není už ani lístek na stání. No, tam ty zápasy to byla výrazně, to bylo 6 tisíc akorát. No, jo, máš to playoff s Libercem, to měl být vyprodané každý zápas, jo. Nastartuj ho, Halino. Ty vole, teď ho drží. Ne, já bych řekl za to, jak ho držel. Tady ho držel. Takže si mluvil někdo po poločase, že vypískal rovinu. No, když je počítá sám, tak to je, když se zadumal, když ho chytíš, tak je to tak. O, 11! Co Petr, hledeš? Tohle bude jít. Dobře. Počkej, teď brane na druhou stranu. Jo, Tomáš, ty vole, on je bravo slepej. Co vymyslel, nevím. Mě někdo řekl, že je druhý poločas? Ale je to
Dej mu to. Proč to drbete, tyjo? Běž. To byla paráda už. Ale tady už to mělo jít. A 56. minutu 12. zašení 3-1. Úspěšný celkem drajku. Tomáš. A ještě to byla přehrává. Stíhají hosté s číslem
12 zahrává v pokoji Jiří Tenguk, s číslem 9 ho nahrazuje Dominik Hataš. Ono malinko zakáví, tak. Horák se připravuje na magazín. Vypadá to. Jdeš střídat nebo co? Furt máš to lízátko v ruce? Se podíval, víc, že nedal ty prýho holček domů. Jsem tam pět minut slitý, tady tam furt stojí. Dej mu to, dej mu to. Dva lepší smíďák. Thank you.
poprvé, co jsem ho viděl, tak to vidím taky při pátým dům, trestná kole, asi ze 30 metrů, to jsme to přesvětí a ten zápas. Ty vole. Vojta. Oh, to je koláč. Ano. No. Tak to tak bude. Ne, pohodě, jsem ti to tak. No, v pohodě. Jo, těch šest potřebuju. Jo? No, jo, a to jsem ti ještě zapomněl říct, jak tam nebylo 15, musím, tak tam máš nechat volný místo, že tam jsou nějaký, který není 15. Tak tam prostě necháš. No, to je 66. minutu vidíme další, žlutou kartu, držený dresa 12, číslem 7, Tomáš Matoušek. Matoušek. Ne, Tomáš dostal, ne, myslím. Nebo by tam muselo být něco jiného ještě. Mě připadalo, jestli Tomáš tam nechytal za něj rukama, nechytal? No, podle mě si to počulovalo. Když tam 11 minut stojí, jsem připravený přijít. Teď. Nádherný balón, ty vole. Škoda, stočilo se to pryč. Nádherný balón. Thank you.
No mám tady z Nikdo nejde. Ale dá tři klimatouše. Ale on to neměl skoro pomo, že? Teď všichni se plazili vzadu. Krásný balón, škoda. Pěkný balón. Thank you.
17. minuty vidíme druhý střídání, drastný hostí, číslem 4 vstupuje Jan Darius, s číslem 6 Van Hrazov, Jiří Van Har. Thank you.
A běž! Ty jsi tam vyfosa, můžete člověk. A kdo ho dáje? Nikdo. Osm desátého minuty je Donácký středový, číslem 17 napoje Tomáš Matoušek a číslem 16 do nahradu je Andřej Rydl. Kolik můžou, 3 nebo 4? 4 určitě a možná jestli nebylo i 5 čověče. Říkal Sláva, že on nějak tahá číslo, že prej tam ani nechtěl. Co nebude pískat jako ruku, víš? Šepera. A se střídáním se dostupitel, tentokrát střídají hosté. Číslo 11 odkupil Petr Hodeč, číslo 13 a nahrazuje Jan David. Benny, tryskáč, koukej, sleduj. Až do brány. Ale je to bojovník, je to srdcař, víš? Balony. Pátek.
to nebyl faul, chlapi, neblázněte. Kurha, jo. Krásný balón. Aldo, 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 hlavní ho. Je. Věděli o tom, že tam není chytář. Není ranky, není branky. Venu, vole. Hele, pokyn zněl jasně. Nikdo nesmí utíct. Jak to si chutná, kuče? Benny. Ne, dobře to udělal. Dobře to udělal. Jo, to jo, ale mi to půjde strašně tvrdlej. Já to myslím, dobře, Vojto. Hezky, hezky, alo.
běž! Dobře, Honzo. Proč jsi to nezakončil sám, ty trubko? Já vím, ale mohl sám. Tady to jde pomalu. Teďka jsem to zapíná přesně. Mám o 40 vteřin jak čas. Čau, čau. Co? FC Nový Hradec 4-1, úspěšně na střelci obrany, 11, 12, 12, 12, 12, Markovi. Čau, čau. Za Husy směřoval Tomáš Matejka. A jenom připomínka, příští kola, naši borci zajíždějí v sobotu na hradcí hřiště lídra tabulky SK Sobotka. Čekáme teďka kino.